zdůvodnění paní Brichtové o tom, že se jedná o investiční plán a přitom se bavíme o letech již uplynulých a evidentně stále používáte jinou základnu, možná tak, aby to opticky lépe vypadalo, že se více investuje, ale fakt je takový, je to strašně jednoduché, můžete se podívat, jak máte přístup na internet, podívejte se na webu, na výroční zprávy roku 2018-19-20 a údaj roku 2018-19 let uplynulý, se vám v každém roce rozcházejí údaje o investicích, ale to řádově o stovky milionů korun. Pro boha, jak můžete předložit výroční zprávu, kde se toto rozchází a nenavazuje vám to? To je zákon, vy musíte dodržovat kontinuitu. Tak to sama vyhoďte, a nebo nejlépe, dneska stáhněte tyto věci, protože vy předkládáte něco, co nemá relevantní podklad. Nechejme důstojnost tohoto setkání a neříkejme, že paní Brichtová něco zodpověděla. Paní Brichtová nic nezodpověděla. Vy si z nás děláte legraci v tom, co nám předkládáte. To je nezodpovězení toho dotazu a já vznáším protest proti tomu, že předkládáte valné hromadě dokumenty, které jsou v rozporu se zákonem, protože vám nenavazuje kontinuita těch údajů. To je ono. A já tu žalobu podám. Protože to je opravdu nedůstojné a k tomu mám dotaz. Pane Březíku, prosím vás, kolik berete měsíčně peněz? Protože mě by zajímalo, za kolik peněz měsíčně je možné podepsat výroční zprávu a přednést tady něco o stavu podniku, jehož faktický stav je přesně opačný tomu, co jste tady popsal. Řekněte mi, za kolik peněz je možné, aby dospělý člověk toto podepsal. Řekněte mi. Já to vidím, že za tyto peníze se člověk je schopný prodat čímkoliv. Pro mě je to naprosto lidsky nepřijatelné a ve chvíli, kdy rozhodujete o majetku měst a obcí, v životě důležité surovině, a vy si dovolíte říct, jak je to úžasné, že to fakticky je přesný opak. Tady si z nás děláte legraci, že nám neřeknete údaje, že všechno je tajné. Dneska se vám hodí to, že se probíhá mediace a tudíž nám neřeknete vůbec nic. Vy si to tady otrpíte 4 hodiny, fajn, řeknete si zase za rok, přijdou a my to nějak zvládneme. Prosím vás, řekněte mi ty peníze, kolik dostáváte. Osobní náklady za rok 2020 jsou tady na tuto společnost 11 milionů. Každý rok se to zvedá. Máme 2 zaměstnance, mzdy dostávají 1,6 milionů korun. Kolik z toho máte vy? Já to chci vědět. To znamená, jaké odměny a případně jako mzdu dostávají jmenovitě všichni členové představenstva a dozorčí rady. Ta společnost 20 let nevyplatí žádné dividendy, když jsme se srovnali odměny VAPu Zlín, vedení VAPu Zlín s odměnama při okresních vodách do rukou města obcí, tak vesele vedete, takže děkuju a myslím, že to lidi pozorná. Nadační fond Pravda o vodě má za cíl vrátit českou vodu do správy měst a obcí s tím, že voda bude spravována jako veřejná služba a ne zdroj dolování zisku zahraničních koncernů. Pravda o vodě je tady pro lidi, které zajímá, co se děje s českou vodou, kde končí peníze, které se od lidí vyberou a zda budeme pít čistou vodu anebo budeme řešit nehorázné ceny. Instalace cizinců v české vodě proběhla díky tomu,
že lidé neměli informace. Pravda o vodě je tady proto, aby tyto informace dostali, stejně jako web Pravda o vodě a facebooková skupina Voda Lidé.